My vám ukazujeme outdoor takový, jaký je ve skutečnosti. Horidoli.cz, Outdoor Generation. Prasák, něco jiného než čuňák. Ale prasák, bys sviňák. Ne, to myslím byl česko-německý. Česko-italský, to jsme bylo my, tak jsme to řešili. Čuňák vys prasák, no. Tam bylo napsaný, to znamená, že to je to samý, ne? Ne, prasák vys sviňák, ale čuňák je něco jiného. Protože nese dá o čuně, když to tam se dá o svině a... Doufám, Hanko, že máš čáradlo. To je dobře. Jsi lepší než Anča. Jestli mi řekne, že mi vypadne ten kliněnec pode mnou, tak asi vypadne.
Je tam nějaký stup? Tady. No, troši, no tam. Není, nic jiného není. Sundej bundu, poles. Sundej druhou bundu, to taky. Ale bude ti teplo. A tu stříbrnou tady tam mám nechat. Jo, to tam je. Máš jen to? Tak, aby to nešlo.
seš takhle. Děkuju. Tohle bílej potok, no, tak to jsou hranice, tam bude někde ten kostel, tamhle. Ten obrovský kostel. Jo, já nevidím furt. Vlevo se strom.